get some tequila. Takže bazén, já vás vítám u dalšího videa a vítáme vás u starých andalů. Jako u starých dětků, řekněme. Podívejte se těm andálkům, bývalým krásným, do toho ksichtu a řekněte mi, co vidíte. Já vidím starýho zasranýho dětka a strašně mě to sere. Omlouvám se za můj slovník, ale to, co udělali s andalama, mě pěkně naštvali. Stará grafika nejde přenastavit. Doufám, že je to chyba. Už jsem psala na support, že chci starý andaly, že mi zkazili beautinku. To vám klidně potom můžu ukázat. Jak můžete vidět, tak holky mají oproti mě světlýho andala a já mám takovýho ze šedivýho. A oni to mají stejně. Prostě je to chyba, další. Takže úplně jsem nasraná, protože mi šáhli na andaly. Což jsem nechtěla. Protože když uvidíte beautinku, tak se asi zeserete všichni, protože to už není beautinka. Ale nepište na support, ať opraví novou grafiku. Spousta věcí je dobrá, jenom andaly podělali. Širové už nevypadají jako sešitý, už mají opravený barvy. Aha. Širové. Na prdel. Tinkeři a šmeďáci. No tak já to nemám ani jednoho, tak napište, když už, tak napište na support, ať vrátí starý andaly. A ne nic o těch, o té grafice nebo tak. Ticho, nevstekejte se, Fortpinta. Komu? Fortpinta, jo, takže do aktulek přibyla nová Fortpinta, nějaký questy. Kámo, to byl... Co to bylo? Kámo, mně se to trošililinku seká. Trošililinku? Víš, kolik je tam lidí? Já to mám půlku lidí v ignoru. Oh my god, ta brána je úplně dokonalá, do prdele, ty vole, to je úplně... Oh my god. Awesome, a pojďme se dovnitř, pojďme se na to. Oh my god, mě se to trošičku fakt seká, ale nechci jim říkat. Mě ne, trošičku mě hodně. Jo no. Takže lidi, kámo, ty stáhy jsou úplně dokonalý, ty vole. Kámo, Morland totálně zesrali a tohle je totálně dokonalý. Kámo, koukej na ty dveře. Morland se může jít zahrabat. Jo no, Morland je tmavý a hnusný a tohle je světlý a úplně modrý a dokonalý, kámo, ty vole, to je úžasný. Tak co je? A sportfríze nechali. Když se kouknete na sportfríze, tak on je úplně normální. A oproti andalovi, prostě on je tam andal jak starý vždycky. Strašný. Takže tady máme nějaký quest. Jo, tady máme quest. Oh, kámo, tohle to je dokonalý. Ty vole, ta Fortpinta je úplně boží. A to jsme ještě... Hej, kámo, musíme něco projít, já se na to strašně těším. Počkej. Oh, ta socha, jak je úplně propracovaná, koukej, jak je ta socha úplně propracovaná, teď si uděláme miniaturu, holky. Pardon lidi, potřebujeme miniaturu, rychle, než se k nám seskupí další, protože tady budou fanoušci spoustu. Kurva, další, no nevadí, tak ignorujte je. Jaj. Já tě nevidím, vlastně to ignor mě, děkuju. To těžko, aha, tak možná. Ne, friendy ne, prosím vás, lidi, mám plný friendy, ano, já myslím, že mám jedno už místo. Čím teda tu fontánu? Hej, voda, co vypadá jako voda? Kámo, ty vole, to je úplně dokonalý! To Fortpinta je úplně boží, Morland je úplně, víš kde, Morland je úplně sračka, oproti tomu, totální. Takže všichni, co bydlíte v Morlandu... Jestli vidíte, se bude to lepší. Oh my god, kámo, diskotéko, To se moc nezměnila, dobře, ale jdem do toho hradu. Počkej na mě! Tady jsou louče! A jo! Oh my god! Louče tady jsou! Tady se dá jít nahoru! A jo! Oh my god, lidi, to je úplně bombový! Ty vloky! Oh my godness! Oh my god! Tu věžičku jsem vždycky chtěla. Já taky! To je dokonalý! Jejky, hej, to přežiješ, nemusíš jít po schodech. Jejky. Ne, já se tady sekla, no tak, to nemyslíte vážně, holky, nechcete mě zachránit. Jak? To, že mi dáte race. Prosím, já se sem nechci portovat. Ale proč? Oh my god, koukejte lidi na toho Jamese, on se hejbe. Jo, tam se podíváme, počkej, koukejte, to vypadá jako ze Sims nových, ten. Víte, ne, ten starý, ježiš, jak se jmenuje. To vypadá libově, tak tohle vůbec neposrali, ten je úplně bombovej. Tak jdem, to doprohlídnout. Jak se jíme, to je fakt cool. Hlavně si zase holky nebugněte, jo, jako minulé jste to pokazili v obě, jako. No, já Já jsem vás tady šla zachránit, aby jako tady jasně, to... Jasně, Natko, úplně nejvíc.
úplně my jsme se bugli ty vůbec, že jo? No, kámo, jako já vůbec nic děláte. Přátelé, prosím, Oh my god. Tak bridge je online, ale tím, že bude... Oh my god, pojďte nahoru, modrý okno! Já nemůžu, mě se to seká, musíte počkat, já musím pomalu. Oh my god, that's so... Počkej, tady nejsou schody. So, vidí ven. Kámo, tohle je úplně popový. Lidi, měli bychom se trošičku uklidnit. Lidi, trošičku znížíme naši retardaci, přesně tak. A uklidníme se, lidi, ano. Je zázvuk. Kámo, to je úplně dokonalý. Tak jdeme. Musíte pomalu. Já jdu pomalu. Já mám asi 5 FPSek, takže já jakmile zrychlím, tak se mi to sekne. Já jsem v pohodě. Ty možná, ale já budu mít počítač až zítra, ne, v pátek. Mm-hmm. Oh my god. Když si se bugnete zase, holky, tak vás zastřelu. Já jej zabiju. Kdyby... Čum tam dolů, tam je cesta, Nechcete na mě počkat? My víme, že je tam cesta. Já jsem tam nahoře ještě nebyla, můžete chvilinku počkat, děkuji. Prosím vás lidi, já chápu, že jste rádi, že mě vidíte, ale... pardon, že vás ignoruju, moc se omlouvám, ale prostě potřebuji se věnovat natáčení a ne, že se tady s vámi budu bavit, třeba po natáčení. Jo, takže... Jo, bavili jsme se s Natkou o live streamu, by the way, protože jsem četla, že se o ně někdo psal. Tak se musíš rozeběhnout, hop! Natka to neskočíš. Kurva. Skočíš. Jak to udělala? Normálně to skočila. Jsem tam. Jak to udělala? Normálně skočíš. Jak to udělala, mě to nejde. Musíš se rozeběhnout. A co jsem asi dělala? A to bude troška nedomyšlený. Docela. Hustý. Hop. Hop. Aha, tak já se tady snažím vydržet nahoře. Dobře. To je hustý. Vrču, to si pak zkusíš. Jinak lidi. Nevím, jestli jste si toho všimli, ale všichni tři máme byli andary. Mm-hmm. No, protože to ona znamená, stav... když jsem si kupovala, byli ho andalo. Ona nepočkala na nás, svině. Jo, no, ona ukamenujte ji v komentářích. Ukamenujte ji v komentářích, všichni. Všichni ukamenujte za to. Ha, ne, kašlete na to, nestojíte na to. Stojíte za to. Počkejte na mě, prosím, já fakt musím pomalu. Jo, jsem tam! Děkuju, no, tak my jsme teďka šli za tebou, dobře. Ha, okay. O, no tak ty schody tady vypadají divně, upřímně. A to je celá Fort Pinta? Ne, ještě jsme to neprohlídli tam, panem. Kde jste? Běžíme k pony nějak tam jsme u toho. Co tam děláte? Kámo, tady jsou nový dřeva! Like pro dřeva! Ty schody jdou na tu pláž, ty jsou úplně awesome. Jako dolů jo, ale když to chceš vít nahoru, tak to je divný, prostě takový. No. Mm-hmm. Ty to jdeš po schodech? Aha. Hustý. Uším. Aneta Short Force, jo, to vím, kde. A myslím, že už se nepůjde dát skočit nahoru. Oh my god, that's so sad. Nevadí. Musíš to obejít, no. Kámo. No, tady někdo má ten obchod, ten ty hodný ty čarodějky. Aha. Musím udělat ty questy. Jo, jdem na questy. No, super. Jo, počkejte. Tak já jsem se právě... Já bych stala nahoru, to skočila a ona, jdeme na questy. Koukám, že je tu... koukám, že je tu kayak at heaven. Jo, počkej, abych se to nepověděla. To je stream. Zkoušeli jsme to. Zkoušeli. Mike pro zkoušku. Kámo, on mluví úplně libově, James. On se nechceš úplně hejbe. Počkat, prdele. Já jsem si to jenom naklikla, vole. Budeš to překládat, jo? Ježíš, Delfina, ne! To odkliknu. Prosím, lidi, nebrečte! Je to nepříjemný, pochopte, prostě to nejde. A to nejde. On mluví, pane bože. Počkejte na mě! Okej, okay, takže. Nejsem žádný profík v angličtině, zkusím, co se dám. Počkej, já si to musím to... Tak, no můžeš. Takže, blablabla, já se musím nejdřív přečíst, pak řeknu to, ne? Mhm. Něco nemůže najít. Nemůže něco najít, nemůže to být v druhých džínách. Ahoj, Claudio, ty jsi tady?
Co je valet? Hodinky. Jo, hodinky, když tě má na ruce. Promyslím, když mám na Aska... Aska girl. Počkej, já to prostě máme najít jeho hodinky. No, který má na ruce, super. Tak mají... Já zase právě myslím, že jsou to hodinky, ale přišlo mi, já to znám trošku jinak. Něco. Ok, tak já se jdu po nich podívat. Já to nebudu číst celý na srdci, ty mají takových. Jo, no. No. James Fan. Takže lidi, už mám quest tady hotovej, nebo to, takže počkám na holky, až ho budou mít taky. A tak. Jo, ty zdi jsou tady vlastně, mě chybí poslední místo a nemůžu ho najít. Jo, aha, ona je tady. Ježiš, to je blbá. En hledá samozřejmě, že ano. už to máš, Verčo? Dávno. Tak jdeme to odezdat. Co to už máš What the fuck, co to je za opici? Cool, Now, where is my phone? Are you kidding me, ty vole, co ztratíš ještě? To natáčíš už, ne? Jo. Prostě, bože, tohle to není dobré. Ty vole... Aha. Now, where is my phone? Pozor, I've got to ring the police. Now, where is my phone? Ty vole, to je trapázna. To si děláš prděl. Ein Schwein Drive. Přečti si to dal. Já už hledám, vole, já už plním quest. Přečti to. No, tak jsem to odklikala, ne? No, tak fajn. Prostě, že ho zabijou, když ten trafo nedají. Aha. I will kill you. I'm your parents and I will kill you. Yeah. Co to sbírám na té zemi? Nějaký banány, vole, nebo co no, to je? No, banány, to ti dovede k nějaký ty červenici asi. Mám pocit, že k té opici tě to dovede. Já taky, ale jenom pocit, jako, ne úplně přesně, ale jenom pocit. Opice! Kámo, co to je, ty vole? To je opice! Opice nevidím. To je opice. Ty vole, co je to za opice? A monkey, no, it's not monkey. Jasně. Kámo, počkejte na mě, prosím. It's best to follow him if... No, dobrý, prostě, phone je v pátky. Nechceš na mě počkat? Nechci. Oni prostě si jedou dál a nepočkej na mě. Aha, mám tady nějaký race, dobrý, tak jedu. Díky, že čekáš. Jo, v pohodě, jako já ráda. Já čekám. Co to je? Co to je? Ty vole, no tak jo, dobře, tak čekám, až budete u toho rejsu, no. To jako musíš zajet rejs, aby ten, jako to, N pohni. Musíš jako zajet rejs, aby ti dal ten mobil, jo. Dělej, jdeme. Pohodě mě do ženy, mám nejpomalejšího koně, takže. Počkej, ona ta opice zdrhá, svině! Pojď sem! Ty svině! Pak? Jo, ty svině, pojď sem! Pojď sem! Do prdele, já jsem tady narazila. Já taky, ale já ho nevidím. A jo, ona běhá vedle tebe a už tě předběhla asi. Pojď sem, ty svině! Mrňavá! Pojď sem! Banány by si žrala, co? Pojď sem, pojď sem, pojď sem! Tady je, pojď sem! Ty svině! Schodů, jo? Super! Pojď sem! Pojď sem, ty svině mrňová. Baráde by si žrala, co? Za dupu tě tady. Teď já jsem před ní jako. Já taky. Ale ona tě nezdrhává, že si nepochápeš, ona tě bude. A proč to obcházíme jak dementi, když jsme se mohli otočit a... Přesně. No protože dobře. Ti musí ukázat co nejvíc vymožeností nových ve Fortpintě. Jej! Já koukám, ona bude mě
Přeběhla, jak to udělala? Kamo, ty to kolo asi pojedeš 50krát, nebo já nevím, protože já už ho jedu po druhý. Já taky. Ten race. Jo. Počkej, tady jsem nezatočila, počkej, kam mám jet? Počkej, jsem neprojela v lajku. Kurva! Ehem, teda. Ehem, takže znova. Ty vole, kam jsem měla jet? Kamo... Asi, že skrz tu bránu se nesměla. Asi jo. Dneska se nějak moc ten slovník... Dneska se asi moc ten moc slovník ne, ne to. Proč se mi vypla obrazovka? Mhm, dobře, hezky jsem narazila. To se taky stává. Miluju, když se... Miluju, když se mi vypne obrazovka. I like it so much, vole. Hey, I am here again. I am your black screen. Hey, hey. Where did the monkey go? I'm so catch good. Pojď sem, ty svině. Hnědá banány by tu žralo. Pojď sem, pojď sem, pojď sem! Kamo, to je taková ta opice, který jak má fialový klobouček, taky určitě ladí ten fialový klobouček s nějakým tryskem, ty vole, z prdele jdu. Hej, ona má nějakou divnou prdel. No právě. Uchvíce je ten bocas. Uvidíme se v cíli, opice. Když mi tady řešíte takový krása. Už jsem ten race dojela. Over, over. Kamo, ta čarodějka je úplně vtipná. Kamo, já u ní no, ještě no, nejsem. Na ty, víš jak jsme tam, jakože, jako kdyby... To si odbočili, děláš! To je konec! My jsme to spejlili na konci. Kamo, to nevypadá jako čarodějka. Já ho nevidím. Ona má dready. Ale oh, to vypadá dobře. Oh, what happened, boy? Boy? Aha, ona to říká tý opice. To je slohovka, co ona píše. To je strašný. Tada! No, tada. I don't remember asking your Angel! Proč jsem si nevzala beautinku? Teď se tě ptá na jméno, ty odpovíš asi, že jsi Claudia. Aha, Ježiš, to si děláš prděl, proč jsem si nevzala beautinku? You and Angel Princess got great... Já si jdu pro beautinku, seru na vás, já si jdu pro beautinku. Lidi, já se vrátím s beautinkou. Jo. Takže lidi, já jsem tady ve Fort Pintě a čekám na holky. A tady si můžete všimnout, že beautinka je prostě divná a... Strašně mě to nasralo, když jsem to viděla první a teď jsem spíš toho smutná, prostě já jsem si ji koupila, protože se mi líbil její obličej a teď se mi na tom nelíbí. To je úplně strašný, koukněte se na to lidi, to prostě... Má nos jak brejle. To prostě to je strašný, já už jsem psala na support, že chci prostě zpátky moji beautinku. Že to, takže pokud mě chcete podpořit, napište na support, že chcete zpátky svoje andaly. Prosím. A jenom andaly, prosím, andaly. Napište, že chcete zpátky andaly. Takže já teď počkám na holky a vrátíme se k natáčení. Už jsme zpátky a máme tady jiný koně, já mám Beauty, Berča má Fire, ano, jmenuje se Fire, a Claudie. A je to můj další novej kuň, to víte, double staré koň z víkend, tak jsem si vzala prachy a zabila jsem si kredit a znáte to. Yeah, bitch. Já jsem si řekla, že půjdu pro jinýho koně a proto jsem tady s tím stejným. Jo, ona se totiž portla do Winery a zjistila, že chce být jenom na tomhle a prostě potom, co se portla, tak běžela s ním zase zpátky, takže... Hell yeah, bitches! Jo, počkej, sweetheart, I'm... To je dlouhý slovo, to neumím přečíst. Já umím číst, ale neumím to mluvit pořádně. Ty vole, ta opice dobře čmajsla, to si asi vezmu domů, aby mi čmajsla na svačinu prachy. Kámo, ona okrádá svoji matku. Cože já? No. What? Co tím jako myslíš? Že okrádá, že ukradneš doma svačinu nebo co? Ne, že bych si vzala tu opici a že bych jí řekla, aby mi ukradla peníze na to, na svačinu, ale myslela jsem jako lidi zvenku, vole, já bych mámu v životě neokradla. V životě. Vážně. Lidi, pro boha živýho, ano, si tohle to myslí, tak je magor, jo? By the way. Pro vtip, vtip. Oh, hell's in love with night beauty. Oh yeah, yeah. Beautiful horse, the most beautiful horse. Mm-hmm, beautiful horse. And those a big, beautiful eyes. Hell yeah, bitch. Ano. Jo, vy tam ještě jste. 100%. Víte, co ta opice dělá? Krade, čmajs? Okradla všechny tady ty lidi a ty vracíš ty věci. Já vím, já už jsem dávno zatím. Já taky. Kamo, N zase blesk jak svin, ty vole, fakt opravdu moc. Takže vy už ty questy máte hotový. Ne, ještě to pokračuje, oni jsou docela dlouhý. Hele, myslím ty questy, i ten jeden quest strany zase nepočkali.
Jo, nějak tak. Hele lidi, já bych to video dala asi bez zvuku, protože mě by se to jinak prostě to renderovalo dlouho. Až bude něco zajímavého nebo mluvit, tak budeme mluvit, protože já bych to určitě na to YouTube nedala, protože znáte mě, že já nevyrendruju prostě 40-minutový video. Takže teďkon to bude jenom s hudbou a uvidíme se na konci questu. Čauky! Little squirrel. Děkuju. Malá veverko. No, takže tady můžete vidět, že jsou tady hodiny a my, já, jo, potom vám ještě chceme, jo, tady já to stopnu prostě a potom to ukončím, pak to ukážu, pak to dáme jinak, prostě potom já to za chvilku zapnu a ukážu vám něco, takže zatím čus. Takže lidi, jsme tady, co jsme vám chtěli ukázat a mají přidat dvě... a mají přidat dvě nový plemena koní a očividně budou tady. Mohli by přidat další andálky, protože je to v Jorviku a v Jorviku jsou všichni andálci, kromě bílýho. A... ticho, já vím jaký, tady, budou mustangové a nějaký. Širský kůň. Jsem zvědavý, jak udělají mustanga, protože mustang je prostě úplně úžasný. Takže jsem zvědavá, no, jak to bude vypadat. Mustang je úžasný, ale je dost možný, že se inspirujou jeblákama. No, to jsem hrozně happy, protože, no, takže, měly by být, příští aktulky by měly být vedení, myslím. Ne. Ne? Pana nedávala pozor, takže já mu to řeknu. Jsem to četla. Prostě do konce měsíce, by, nebo do konce měsíce, prostě do měsíce by měly být vedení koní. A do konce roku tohoto nás čeká nová oblast a nový dvě plemena koní. A dlouho očekávané vedení, to bylo prostě oficiálně psáno a dáno s Thirstable týmem. No, takže to je všechno. Budu držet palce, aby mustangy neudělaly jebláky. Protože to bych nebyla šťastná. Ale já se těším na širský koně. Tak to nevím, jak vypadá, ale... Takže my se tady s váma loučíme. A uvidíme se u příštího videa. Takže... čus! Čus!